G.I. Joe je hra na NES, kterou znám z automatu. A tady koukám, ani na tom NESu nemám rekord, takže ji asi odsaď neznám. Ale vím, že jsem nějakou hrál ještě někde, jinde. Protože se nejde v obraz. Co to na mě zase zkouší? Protože ho tam nemám za play, no jo? No, teď už je to ono. Menu ještě se tam objevuje. Tak, tady je... Zřejmě mi to ukazuje ty jednotlivý bojovníky. Ta grafika je teda divná trošku. A... 4 by tam měly být, jo? Na automatu aspoň byly 4. No, mám tady volby, nová hra a heslo, jo? To bude nějaká složitější hra. To bude nějaký RPGčko, ne? Dobrý ráno, muži. Čas přišel, aby jsme ovládli svět, jo. To neříkají mě asi. Co se tady děje? Já si vybírám, to vypadalo jako, že tam mám něco psát na NESu. Mise 1. Blizzard, jo. Rock'n'roll. Snake'a znám. Kapitán Grid Iron. Tak já znám jenom, budu počkat. Snake'a. Pak tam byla ženská. A pak ještě dva. A ani jeden z těchto, to je nějaký divný. A nebo to jsou nějaký bossové a já hraju za někoho jinýho. No, to je divný. No, uvidíme. Svému teda tohle, co ještě mi trošku povědomí aspoň. Ty zbraně má nejhorší, jak tak na to koukám. Samozřejmě úplně toho nejslabšího si vyberu. No, tak uvidíme. Bude mít zase lepší skákání, že jo? To třeba využiju. Šnečí oči. A ještě druhýho si musím vybrat. Můžu toho samýho? Asi ne, co? Tak si vemu lyžaře. Ne, počkej, já si vemu někoho silnýho, tohle. No. Rock'n'rolla. Mise 1-1. Tak co je? To mě chtějí, jako po mně chtějí, abych zmáčknul, opravdu jo. No fakt jo. Ale to vypadá jak kontrácky. To bude určitě intro a bude to vypadat jinak. Ne, vypadá to tak dobrý. Zatím dobrý, takže skáču, mátím. Zmátím jo, když jsem tam měl nějaký kulomety. Ježíš, ono je to na čas. Co je blesk? Nejde jí život? Ježíš, to je vejška. Jak dlouho držím, tak skáču. Teďka mám pistoli? Čekám, že si nějak tady volím. Takže mám 3, když jsem si vybral 2. Jsem si vybral tyhle 2, tohle je nějaký plešou. Chci tohohle. Ten aspoň seká. Ale počkat. Ten si, jo, ten mezerníkem si měním, neboli selectem. Mám pistolku. Mám nekonečnou náboj, jo. Aha, to je dobrý. To nevypadá jako pistolka teda, co on tam dělá. Počkat, tady si vemu jinýho. Jo, hele, to je lepší. A co ten třetí? To by měl být nejlepší a nevypadá to. Já si mu tohle, to je takový širší. Všechno tady kuchnu. Ty blesky mě trošku ruší. Ale má to animovaný pozadí. Jsem taky někde viděl. Tam je co plavé. A vylítne to na mě, co to je? Takový rejnok nebo co? O, další. To jsem už netrefil. Na mě zřejmě vysazený. Nebo skáče náhodou. Mě přišlo jako, že skákalo zrovna, když jsem tam jel. Jsem ani nechtěl sebrat. A tam nevyskočím, aha. Jsem měl asi skočit někomu na hlavu a od něj se tam odrazit. Ale to, na to nejsem vyškolený ještě. Se bojím. Něco jsem sebral. Já budu radši střílet furt, to bude bezpečnější. Jaký náboje? Se náboje dáme nahoře, něco je. Všechno seberu. No zatím celkem dobrý. Až na ty blesky a na ten čas hlavně. Ježiš, co to je zase za prase? Jsem ani neidentifikoval, už je to mrtvý. Ne, ono mi to uteče, já to nedoběhnu. Jak to, že mám teďka náboje? Teď mi to neubejvalo. Moment, počkat. No tohle. Tak tady to neubejvá. To má asi normálně. Tady to ubejvá. Aha, sakra, tak to nesmím takhle jako blázen tady střílet. Musím šetřit. Co to bylo? Nějaký tvrdý.
100 nábojů mám, 104. No jak mi tohleto něco uteče, tak už to neseberu. Ten prasopes zase. 89, sakra, já budu za chvíli holej. 87. Teď blíž, aby ho trfovali obě. No to už neseženu. Teď něco je schovanýho. Ne, počkat. Já si teď chci pauznout, to nejde. 50, já nemůžu si tady nic prohlížet ani. Nemám čas. Stejně to nestihnu už. No prase, to jsem ještě nikdy nezabil. No, tak znovu nezabiju, kdybych ho aspoň přeskočil, jo. Mě to stačilo. Vypadá jako konec nějaký. 106 nábojů. Doufám, že tady nebude boss. A sakra. Já. Vlastně ještě budu muset furt běhat dopředu. No, vypadá to jednoduše, ale ten čas vypadá zle. Čas mě zabije. Boss mě nezabije, ale čas jo. Vlastně já jsem sejmul. Když už je mrtvej, tak stop. Stop. Čas, zastav se. On není mrtvý, ještě jeho zadek tady lítá. Dvě sekundy. Ale po mně. Mise nekompletní. To snad není pravda. Zase mi to kazej tím časem. Zdravím Silendila, Davida, paření zdar. No, moc mi to nevyšlo teďka, ale zatím to nevypadá zle. A spíš to vypadá dobře, ale... Ale akorát ten čas mě tam štve. A jak to, že jsem měl tohle plešouna? Jak to, že jsem měl tři? Tady jsou... Počkej, už si ho nemůžu vybrat. Aha, tak to je základní a k ním si musím vybrat dva. No, tak já si vyberu teďka... Počkat, s tímhle jsem ale vůbec nehrál, tak já si ho vemu. A tohle třeba. Tohle vypadá furt stejně. Nemá pěsťovku. Počka. Já si vemu teda tohle, tohle vůbec neznám. Protože jsem si ho nevzal. Nebo jsem si ho vzal. Já je nepoznám ani v té grafice. Počka, plešoun. Ty mi zase ubyde všechen čas. Já si vemu tady zbraně. Tenhle, podle zbraní je poznám. Jo, měněj se, no. Tak tohle si vemu, to vypadá zle. Reynok na toho kašlu. Au. Tak jsem to vymstí samozřejmě počkat. Tak jsem chtěl skočit o jeho hlavu. To asi nepůjde. Ne, to nejde. Tak já nevím, jak se tam mám dostat. Taková skrytá plošina, kdyby tady byla. Nevypadá. No, náboje mě přeskočí samozřejmě. Teď když to čekám, tak tam nejsou. To jsem ani minule neviděl, že měl takovou červenou barvu tady. Potápěč? Tady nebyli, ne. Tady byli mudrý. No, dáme, to není skoro vidět. Oni tady byli jenom dva, tak asi proto. Ježíš, zase tenhle prasopes. Kra. Stačilo. No, tyhle mudrý si pamatuju. Dokonce jsem tomu, se tomu bravurně vyhnul. I tomu bonusu. Je měl zabít asi nějak, když mám málo nábojů, co se stane, když nebudu mít náboje u bose, to nebude moc dobrý. No, hlavně, aby mi tam nedošel čas. Tak, už jsem u bose. 120 nábojů. Tak, teď ho tady vykuchám rychle. A vypadá, že má účinný střely. Pak ho... Už by mohl bouchnout, ne? Doufám, že tam ten, koho jsem měl předtím, neměl ty nejúčinnější. No, je tu, hej. Se tady schovám. Samozřejmě mi to nepomohlo. Sakra. Nevím, jestli tady náhodou není lepší tady prostě takhle stát. A nechat se zabít, protože mě stejně zabije. Dokrát se mu to nepovedlo. A je tu, hej. Teď už doufám doopravdy. A čas mi furt ubejvá, jo. Takže i kdybych ho teďka zabil a došel mi čas, tak konečná. Mise 1-2. Zdravím Denise. Zkouším pokořit první misi
G.I. Joe. Co je tohleto? To vypadá jako ten... Jak se jmenoval ten vesmírný seriál, který u nás asi nikdy neběžel. Farscape, myslím, něco takovýho. Takový záporák a vypadá, že je podobný. Akorát neměl samopal, no. Takže ty si myslíš, že jsi tvrdák. Čekám na tebe. To předvedu. No hele. Plošinovka. Ten čas mi tam ale vadí, sakra. Já tady chci tohleto nějak. Asi musím ze spoda. Teď budu asi něco zkoušet, tak mi dojde čas. Klasika takhle. Aha, tam nevyskočím. Tak tam ještě nevím, možná nějakým jiným se tam musím dostat. Takhle mi doufám neubývá čas, počkat. 3,7,8 čas, chvíli počkám. Tam to má nějak málo staminy, ubráno už. 3,7,8, dobrý. Tak já nevím, vemu si třeba tohle. To je zase tenhle, to už jsem měl, tak asi mu úplně jako jinýho. To s tím jsem hral teďka, tak tohle. Tak tohle tady asi nevím, to asi nevymyslím. Pěsťovka a jedna zbraň. Nějaká fajfka. Co to je? Co tam dal bombu? Jo, takže tohle jde rozstřílet. Tak tam to šlo asi taky nějak rozstřílet, ale mě se to nějak nedařilo. Ježišmarja, musím spát. Já ani nevidím, tamhle mám jo, to jsou tři ukazatele našich životů. Já vidím všechny životnosti. Takže teďka platí ta v prostředku. Trošku ubráno jenom. Ježiš. Je to kyselina, žere mě to. Čekaj, tady bych mohl takhle vyskákat. To je zajímavý. Co je? Teď jsem tady všechno. Teď? Něco jsem sebral, nevím co. Můžu si to vzít? Nemůžu. No, aha, tak jo, jsem se všel úplně zbytečně. Já jsem tady zarost. To mám jít jako tudy, jo. Jsem zpátky. Ježišimaria. No, tak jsem se tady krásně zdržel. To umí málo kdo, no. Zase tenhle plavací nepřítel. Skoč. On čeká na mě normálně. Jo, tamhle ty... Jo, aha, moment. Tamhle ty plošinky jsou proskakovací ze spoda nahoru. Takže možná budou i propadávací ze zhora dolů. Další bomba. Stražená. Co? Aha, exit, ježišmarja. Mně to připadalo jako takový ten bonus před bosem. Ale to nevypadá jako, že tam ten, co tam na mě machroval. Já na něj nedostřelím. Počkej, já můžu střelit nahoru. No jasně, ještě mi tady vybourávají podlahu. Jsem přešel tu díru. Jsem mohl stát. Ne, když vybourá další. Počkat, tak když jsem jí přešel jednou, tak jí přejdu i po druhý. Mě nevadí. Já otrefuji jednou tou kuličkou do prčic. No tohle už nepřejdu. Ale kdybych ho nalákal, aby zobnul do díry. Budu zabít i toho ptáku? Hele, on asi zobnul do díry a projel. Ale takhle mě tady brzo zabije. Ne, už je tu hej. Změnil se vzducha a spad do vody. Nějaký čas zase, ještě další, ne? Budu muset utíkat, než to bouchne. Porazil si moje síly. Ale nebude to tak jednoduchý. To bude asi nějaký závěrečný boss. Celou dobu machruje a pak stejně zhrne. No, tak tohle už známe. Někdo plejtvá elektriku jenom na to, aby tady dělal funkční lis. Masakra, to chci. Musím tady riskovat. A? Zatím teda nevím, jaký jsou výhody toho, že mám ty tři lidi. Ty schopnosti jsou podobný. Co mají? A sakra. Ale mají různý životnosti, takže za chvíli si asi vemu jinýho. Vlastně, zabij mě.
Už si beru někoho jiného. Duke. Tohle by měl být Duke. Když to tam nemá, jo, nemá napsaný. Teď musím skočit nějak úplně malinko. Takhle. Aha, dobrý. Tohle tam nechám, s tím se nemůžu zaobírat. Že on se vrátí a zabije mě. Co to, když jsou všude všichni? Co se tohle? Co to je na vádičky? A nejdou zabít. Ty parchanté. Kdyby mě tak nevyděsil, tak už je ráno po něm. Ale, konec. Ježíš, to je další boss, jo, nebo co? Nech mě, mě sleduje. Co to je za blbce? No ani nestihnu zabíjet. Tak se mu naložil. Ježíš, ten výbuch tam trvá hodinu. No, kdo mě vleze teďka? No blbec tam stál a nechal se zabít. Hele, já jdu zpátky, takže jsem dokončil misi asi. No, to vypadá jak v Predátorovi na konci. Mission complete. To je heslo. Já jsem si neposunul kameru, to bych ještě měl, ale teďka nevím, jestli je to potřeba. Musím začít ještě další hru. Nebo další level. Jo, takže dobrá práce, takže to asi nebudou ty nepřátelé, když říkají dobrá práce. Amazonská základna je pryč. A posuneme se dál. Nebo jsme na řadě, že jo? Nebo něco takového. My jsme na řadě, na rozdíl oni. Oni si nebudou dovolovat. A proč tady není ta ženská? Sakra. Že Duke, to asi znám z automatů. Jak to, že teďka tam má jméno? Předtím tady vůbec nebylo. Já tomu nějak nerozumím. Dobře, takže musím se tohle počkat. Level, stamina, jump. Stamina ještě nevím na co. Mlácení. Zbraň 24. Takže to je nejsilnější. Jo. Takže tímhle, tím rock'n'rollem budu zabíjet bose. Jenže on zase nebude mít životnost. Ale bylo by lepší nechat si ho. Doufám, že mě vyléčejí. Nechat si ho na potom. Tenhle má největší skákání. No, jako na toho prvního bose to skákání bylo zase dobrý. No a já teďka nevím, jak to měl ten první. Jo, já se můžu vrátit, dobrý. Tenhle měl skákání 16. No. Dobře, já si vemu tohle. Na střílení a na skákání si vemu tohle ninju. Tak, mi se 2-1. A já musím máčku, já vždycky čekám a nevím. Doufám, že to tady nebude klouzat, vypadá to nějaký zmrzlý. Doleva nejdu, tam žádný život nebude, to už víme. Ježiš, co to tam? Na mě to letělo dokonce. Co je tohle? Ten, co pistoli, tak? No. Můžu chodit s holýma rukama. Kde jsi tady vzal? Já. A má to pěknou, přehlednou grafiku. Tady to jednolitý pozadí se mi líbí, co to je. Ještě neznám ty nepřátelé, jo. Čeká, tady spadne někam raketa. Ještě mě zajímalo, kam ty rakety padají. Prčic. Jaký vopičák. Jaký Donkey Kong tohleto, s raketama. Au. No. Dej sejmuli teďka. Stamina, takže to je asi životnost. A teďka musím to dojet s těma, co mi zbyli, no, to je blbý, já jsem mi tady měl připravený. Já si mám tady toho rybáka. No, to je ninja, rybák. On na mě poslal, jo, on z toho vystoupil, já myslel, že umřel. Ten první, tenhle ten snowboardista, nebo co to je? Tenhle je nějaký tvrdý? No, protože mám asi jinýho člověka, který prostě jen tak nezabije. Ten skútr prostě nejsem schopný se jmout. Ta raketa je blbá, ona tamhle vyletí a spadne úplně někde jinde, já se na to nemůžu připravit. Mě na hlavu, samozřejmě.
až to mi to schodí dolů, no jo, tak tady začíná problém. Mám posledního člověka. To bych měl sestřelit, ne, teďka, co to mám? Aspoň mám pořádný stříleníčko. Na tohle je i kontra krátká. No, ten samozřejmě skočí na hlavu. Jaj, ne, do díry, ne. Piu, vy. Bude ta opice, že jo, někde? Není, co to tady je? Hezky, to je okamžitě mrtvej. To je opravdu dobrý střelec. Opice, mrtvá, ani nestačí nic. Ten skůl 300. On z toho vyskočil, spadl dolů, já jsem se mu chtěl smát a přistála mi raketa na hlavě. Doufám, že tam bude ten kód, že toho nebudu muset opisovat. Taktika, fail. Jak dlouho to čeká, teď asi na start. Ale můžu se připojit. Tohle raketáka znám. Ten na tom automatu byl, jako druhý boss. Ale když se připojím, tak mi to bude užírat nějaký připojení, to není jako ten kód. Doufám, že je teda. Jinak bych zadal normální kód a pokračoval vody jak živa už odsaď. Takže počkat, víme, že tohle chci rozhodně. Ten je dobrý. Level 1B, 1C, 1A. Asi je to ABC a pak je druhý level. Já nevím teda, jak se to levluje. Stamina, to bude teda asi životnost. Skákání, výška skoku, mlácení jsem v životě nepoužil a zbraň. Takže kromě zbraně mě zajímá stamina. A skákání zatím ne, tak řekněme stamina. 13, to je nic moc. No, musíme. Ježíš, já jsem se ho vymazal tam toho. Takhle. Ale když já vylevluju toho střelce dobrýho, ten bude krájet úplně všechno totálně. Přeskočíme. Tak já potřebuji. Zbraň mám od začátku, já jsem myslel, že jsem ji předtím sebral, to byly asi jenom náboje. Počkat, já si tady vemu rovnou tohle. Jednoznačně nejlepší. Co to má za flusátko, doprčí, co není levelovanej. Ale je silnej i tak, akorát má menší střely. Největší nepřítel, když mě chce hodit do díry. Když na to nemá, aby mě porazil, tak mě chce hodit do díry. Mě přeskočilo to zbraň. Ty rakety, to je otravný teda. Co to tady je za rostlý v té zdi? Asi nic, ale... To on vystřelí, ještě předběhne tu raketu. Zlatý bonus, to bylo určitě dobrý. Na mě si nepřijde. Zlatý bonus, no. Co to je? Granátník. Nový nepřítel? Ten sype jako blázen. Nahoře K, to chci. Hele, opičáka zabiju tady ze spoda. Ne, tebe tam nechám, ty si tam buď. Tohle vypadá bosácky. Sakra! Co bude dělat? Čat, bude nějak takhle z boku zabíjet. Au. Můžu takhle třeba šikmo? Ne, šikmo nemůžu. No, ale sestřelovat mu to jde. Musím střílet opravdu do těch raket. Asi mu je musím zničit. Jo, tě už mají ničit. Času mám dost, střel mám málo. Životnosti ne, nebudu na nic koukat, prostě to zničím. Tady budu stát, tady jsem naštelovaný. Asi nejlepší taktika. Nejsem naštelovaný, on je pokaždý jinak. Ale tahle strana už je skoro mrtvá. Zlaví takhle bezpečně, teď už mě nemůže ohrozit tady odsáď. Takže to změním taktiku na stranovou. Že když mi dojdou náboje, tak já tady budu dělat co? Mlátit pěstičkama, no. Do raket. Ne, já umřu. Aha, tak s tím jsem nepočítal, s touhletou variantou. To budu muset.
10, ten má lepší zbraň. Ježíš, od začátku. No, tak to jsem nečekal. Je to vůbec začátek? Asi jo, tady ty díry poznávám. Je cítit, že má obrovský skok oproti tamtomu. No, zase to minu. Opičák. Dvě rakety. Tak. Ani jedna mě nedostihla. Ten šílený... Jsem ho tam mohl nechat žít teďka, jo, ale... Ne, to jsem chtěl. No jasně. A budu rád, že mě to neschodilo do díry. A granátníci. Si seberu. Jau. Uf. Těsně kolem mý helmy. Hezky jsem to sebral. Skokem. On to přežil a myslel, že letí mrtvola a on letěl živej. A jsem se na to nějak nepřipravil. Už je to tady... Nemám málo nábojů, ale... Ještě polovinu jich vystřílím vedle. Úplně nejlepší. Naštěstí mě tady ta raketa musí trefit přímo. Já si do nich skočím sám. Tak to mi rozhodně dojdou. Že to nemá jako... Zponí... Jako... Jau. Je to prostě zabíjí, jenom když mě to trefí do hlavy, ale ne, když to má... Nemá to žádný dosah, ten výbuch. No tak ještě když se nikam netrefím, tak to je potom těžké. On naschval střílí takhle dozadu, musím. 15. Jo, tak to je špatný, to je špatný. Kolik mám životnosti. Ježišimaria, mám nějaký granáty. Nahoru házím granáty. Kolik jich mám? Nemám nekonečno, ne. Vypadá účinně tohleto. Sice to můžu házet jenom nahoru, ale tady se mi to hodí. Vypadá, že jich mám nekonečno. A dolů? Dolů nic neházím. To je dobrá zbraň. Rozhodně lepší než pěstíčka. Jen tu hej. To mají asi všichni ty granáty, je dobrý. Mise 2-2. Známý raketák. Tohle nedekoduju. Jsou nějaký jejich pomenování. Bojuj s mýma sílama, síly. Jak se přeloží, to je přece divný. Nějaká armáda spíš. Bojuj s mojí armádou. A zmrazím tě do smrti. Cože? Co to je za řeči? Já si tady radši zkusím hodit granát. Oni mi ho nevoživili. No, tak to je blbý. Tak já si mu tohle druhýho hodím. Házím. Taky házím granáty. Dobře. Ježiši, jezdící poušinky. Doufám, že nejde do smrti někam. Co to? Já se tady vzal. To se šel pryč. Proč si zabiju, to je nějaký nebezpečný. Ale vrtulník. To mám zničit. Nebo si do toho mám sednout. To nemůžu. Co bych takhle tady to proskočil nějak? Třeba tady? Ne. To je tady jenom tak, to mi neříkejte. Zničit to nejde, nasednout do toho nejde. Ježíš, už je tam zase ten blikač. Kao tam nechám, třeba jenom tak si blbne. Nevyskočí. Jasně, blbne si těsně před mým ksichtem. No to je tam jenom, aby mě to zdrželo. Já mám nějak hodně času. To bude delší level. Já jsem tady něco prostřelil. Tam se někam dalo jít. Do prčic. Teď mi dojde čas, protože já tam chci, ale nepůjdu tam. Já radši umřu. Půjdu to celý znova. Je. Zbraň, tam nevyskočím. Jasně, objev se ve vzduchu, tady dolů. Hele, jsem u vrtulníku. Ježíš, vypadni, teď tady zkoumám. Vlez do toho.
Je, ono to do toho jde nalíst. Ježišmarja, to je ovládání hrozný. Skákáním tam. A držením to střílí takhle úplně divně. Tak to jsem nečekal, že do toho půjde nalíst. Víte mi to. Tam, že mi nedojde nějaký palivo nebo něco. A to chci mít až do konce levelu tohle. Labo, on do toho vleze, on je blbej, tak. Exit, jo. Ale tam je ale bomba. Ježíš, nepřítel. Vrtulník nepřítel. Jestli se tomu dá říct vrtulník. Už mrtvej. Čekaj, když vylezu. Já nevím, jak se z toho leze, ale to je horší. Z toho se asi neleze. Ale já nevidím ani cestu, kudy bych měl jít. Ježíš, další. Tamhle nahoru to nějak nastavit. Vrtulníků nepřátelských. Najednou. Čekajte, střílet budu furt. Zase vrátím, vracím asi tam, kde jsem byl. Tamhle taky. Otoč se, on se nemůže otočit na zemi, když není milimetr nad zemí. Nevidím svůj. Počkejte, já mám nula životnosti. Musím to asi změnit. Budu furt nasedlej. Jsem? Dobrý. No, počkejte, to nějak. Mám času ještě dost. Nějak nechápu, co se tady po mně chce. Ale bych teda mohl ještě do té tajné chodby si zalítnout tentokrát. Tady jsem nebyl. Asi tam budu muset, protože oni se tam kladou miny. Zdá se, že se musí tam tudy. Jsi nějaký blikací? Nevyboukne mi to. Nebo jsem byl furt. Jo. Nevím, co se to dělo. Tamhle taky něco vrtulníkový dole. Ale tohle tady zničím a teďka půjdu nahoru a tady nastražím nebezpečí plynu, jo. Tady nastražím bombu. Takhle to celý oblítnu, všechno tam nastražím a pak musím asi do exitu. Asi nebude žádný nepřítel. Bude. Tenhle ten objevovací. No i normální. Jo, ono to tam nevede, no. A tamhle vidím něco prostřelitelného. Na stropě. Se dostal. To je asi normální cesta, já jsem tam tudy nemusel, tam se dalo dostat i tudy. Tak to je horší. Čekat, tady je taky prostřelitelná cesta. Jo, tady byl bonus jenom, jasně. Přesně jsem věděl, že do toho letím. No a teďka musím pěšky, no tak to je dobrý, to je konec. Já se ani nemůžu utíct před tím skrčením. No a teďka, když jsem si tady lítal, tak tady mám chodit pěšky, jo. To nemyslí vážně, to nikam nedojdu. No to říkám. To i kdybych tady měl nekonečno času, tak by to bylo těžký. Tak bych se chtěl takhle, no ještě si tady střílejte, abyste mě schodili, když už náhodou nespadnu sám. Co to je? Kdo to bles? Nějaká tady tajná chodba? Stačily dvě bomby, že jo? No jasně, na mě se objeví nepřítel. Vrtulník mě přejede, no můžu skákat dolů. Přesně, jak jsem říkal. A zkusím jít do exitu, ale myslím, že vpravo dole ještě něco bylo. Bohužel myslím dobře, sakra. Kde to bylo? Taky někde za zdí, ne? No, vlastně, přejekně. Já už jsem zase skoro na kraj smrti, jo, musí tohle. Dva vrtulníky. Už jim nestačilo na mě poslat jeden. Tamhle dole jsem nebyl. Tam jdu. Možná proskočit nahoru, aha. Já tam jdu, tohle je nějaký tajný. Nebo, já nevím. Počít vrtulník. Já jdu sem, teda nejdu do té tajné chodby. No, dobrý. Všechny pásy jsou proti mně. To byla životnost. Byly zbraně. Tady budou jenom samý bonusy, já jsem měl jít tou tajnou chodbou zaručeně. Dva vrtuláci. Hele, jsem tady dobře. Nastavíme další bombu. No, co teď? Tady, jo, tady bych vypadl. Jo, takže já bych sem stejně... Stejně bych se sem dostal. Akorát rychlejš a bez bonusu.
tudy můžu vylíst do konce. No, tam úplně nevím, jestli jsem chtěl. Ale asi jo. A teďka do exitu, podle mě. Že jestli tady máme nastražovat ještě něco, tak znova, tak to už nenastražím. Kolik mám vůbec času, radši se ani nestíhám dívat. Čas, 100. Tenhle ten, počkat, granáty, ne, nemůžu. Bych si musel vzít ruku, asi. Nebudu to teďka zkoušet, když mám málo času. Abych mohl házet granáty. Počkat, to musím nahoru. Ježišmarja, všechno mi tady překáží. Uf, ježiš, ještě boss. Dobrý, jo. Ať tě to nezabíjí. No, jasně. Ještě si tady házejte ohně. Jste normální? Co mám dělat? To vypadalo, že jim to nic nedělá. Zdravím Martina. Oblíbená hra, jo. Tak mi poraď, co tady s těma bossama. To vypadalo, jestli je to teda zabíjelo. Protože to vypadalo, že jim to nic nedělá. Když do nich střílim. Ježišmarja, počkat, já mám nula, to do mě jednou klepne do toho, ani kdybych věděl, co mám dělat, tak už to nepřežiju. No, se nezmohl vůbec na nic. Taktika, tahu. No, ale to jsem tam došel úplně zrasovaný, jsem teprve přicházel na to, co se tam má dělat, takže samozřejmě, jako vždy se vemu tohle. Ten velký skokan by byl dobrý tady, u toho bose přeskakovat ho. A ostatně i v tom levelu. Takže já si vezmu vrtulník, obletím to zleva a vpravo spadnu a mělo by to být v pohodě. Čekajte, já se chtěl podívat nahoru. Poskočit dolů tady nejde, tady vidím vrtuly. To je nějaká tajná chodba, tamhle nahoru. Tudy nedostanu teďka, jdu si pro vrtulník. Kurže jsem tam les. A propad horem, ne? Nebo jak to bylo? Já tudy. Já jsem myslel, že krz tu traverzu. No, tak, letíme si. Já potřebuju sem. Na začátek vlastně potřebuju. Nebo nemusím, ale bude to asi bezpečnější, když to vemu tím začátkem. Tady nahoru. Už jim to tady podminovávám. Vystřelí dozad, asi ne, dobrý. Ale ten vrtulník je docela účinný. Nebo účinný, jako výdržný. Že hned nezhebne. Já jsem čekal, že bouchne po prvních pár kolizích. Že ho docela dost. Jestli bych to vzal. Ale s těma cizíma vrtulníkama, oni jak jsou na mý úrovni, tak hned vyrazejí proti mně. Sakra, tohle je trošku... Jak se na zemi nemůžu hejbat, tak mě to trošku vyvádí z míry. Vždycky chci něco dělat, ono to nic nedělá, nevím proč. Pak zjistím, že jsem vlastně úplně na zemi. Musím trošku přidat plyn, abych se trošku zvednul. Já jsem skoro mrtvej. Prčic. Čekat. Aha, ono mi to ukazuje životnost asi toho vrtulníku, jo, že tam mám dvě čárky u všech postav, za kteroukoliv si to změním. No, teď jsem nedával pozor a nevím. S tím pomusím, no, to mě asi zabije, no, mám jednu čárku. A ne, jsem to nechtěl. Ještě tu poslední minu, nebo bombu, nebo co to? No, přesně to jsem si myslel, že se stane. Doprčit zase tenhle ten parchant, který tam vždycky číhá. A buď mě schodí on, nebo se schodím sám, no. Dejte to sem, tak. A teď já... Asi úplně na dně, už jsem to tak měl, hezky připravený. Počkat, tady můžu jít. Ne, tudy ještě ne, až tamhle vejš. To je o hodně vejš. Já jsem si to neroztřelil, ano.
Tak. Dobrý. A počkat. Aha. Jsem jinde, ne? Ježíš, to není ono. Jsem myslel, že budu u toho, kde proskáču nahoru. Ty parchanti ještě... Nestačí, že tam překážej. Ještě budou střílet. A tak, jsem tady. Tady byla nějaká ta tajná chodba. Zase nevím, co jsem kde aktivoval a kde to ještě chybí. Tady to chybí. Tak. To by mělo být všechno. Teď bude ještě otravat tenhle vrtulník. No, ještě se mi na hlavě objeví tady přítel, ten přejede. Kolik mám? Žiju. Sakra, ty tady bude boss. Zdravím Petiu. A teďka se budu bát. Protože když si tady vemu tohle, tak mi možná umře. Ne, toho si nevem. Já to radši budu nejdřív zkoušet tady s tím, s koukanem. A třeba přijdu na to, co se tam má dělat, a pak teprve použiju toho silného. Tenhle zase je bude moc dobře přeskočit. Aha, a se tady vyplatí. Mění směr. Tam je nějaký nebezpečí nahoře vidím, to nevím, jestli má nějaký vliv na něco. Čemu oni mě tady nenechají? Počka, granáty bych mohl zkusit. To možná lepší. Nasypu. No, ale po mně. To nebezpečí tam ani neskočí. Nebo bych do toho měl střelit? Sakra. Jde do tujího. Aby aspoň jeden bouchnul. Proč je tam nahoře to nebezpečí? Nebezpečí je tady, já už mám nula. Jsem to posledního teda. Jezdí aspoň jedním směrem, že oni se tady jezdí, jak se mi zachce. To se nedá, už jsem rezignoval na to vyhejbání se, protože mě zranilo stejně a ještě jsem je netrefil. Zkusil jsem se trefit ten danger a nic. Vypadalo, že jim to vůbec nic nedělá. Tak to teda nevím. Sakra, takže znova. Vezmu si touhle skukana, ten byl dobrý. Potom si vemu... Čemu je tenhle dobrý? Skákání 20, 23... Tohle bude asi nějaký jako i průměrný. Tenhle má staminu 13. Vezmu Duka. Takže... Takový jednoduchý boss, že ani nevím, co jinýho na něj vymyslet. Tulák. Tak se to vemu mojí cestou. Od začátku nahoru. Hodíme bombu. Stražíme. Tak, to je první. Druhá je u těch vrtulníků, tam je to blbý. Takový nepříjemný, ale nevadí. Počkat, tady mohl bych tudy projet. Nemohl. Jsem tady zbytečně zastavil a zabil se o vojáka. No tak jak jsem pochválil ten vrtulník, že má velkou výdrž, tak teďka už mi to nepřipadá, už mám zase jenom dvě čárky. Tak. No, tady mě asi dodělají tyhle vrtuláci. Protože tady bude málo místa. Čekaj, abych potřeboval... Spadnou dolů. Hned to tady nastražit. A hned zdrhnout pryč a nezbírat ty bonusy asi, když možná mi to potom bude chybět. Teď potřebuju nahoru. Dobře, ne, ještě mám jednu čárku, ještě žiju chvíli. Tak bych potřeboval nahoru. Ne, tak, tak tam dojdu ručně, no. Zase spadnu úplně dolů. To je klasika. Jsem mohl zrovna ještě zůstat, no já jsem radši sléz, jo.
abych dodržel tradici. No, takže můžu nahoru normálně do toho exitu. Teda jako ještě před ním potřebuji nastražit tu poslední bombu, ale už je v klidu. O milimetr mi to nevíde, tenhle ten skok. V té muzice slyším trošku kontru. Ten se mi objeví zase v tom, no vlastně já už to znám, no, tak mě aspoň přejel jenom vrtulník, no. A teď je problém. Jsem mu skokaná. Na obráno nejvíc je tamhle ten staminák dole. Má sice menší staminu než ten nahoře, ale nemá obráno. Ale počkejte, tady s tím je dobrý tady chvíli skákat. Že oni mě zabijou i nahoru, když už se mi podaří je přeskočit. Mám čekat, až si je zastaví a potom je zabije. Netrefím ani. Nesmím spěchat moc. Prostě občas do nich střelím. Tak. Stavte se. Jednou jsem si vystřel místo toho, abych skočil, si řeknu, tak aspoň občas vystřelím taky a stejně to sejmu ještě. Ne, tenhle je zraněný. Rozkáče víc. Jump 23 a jump 18. Tak já jsem u tohohle. Teďka. Nemám toho střelce, který stejně nevím, jestli tady k něčemu je. Já už myslel, že to umřelo, on se zastavil, jo. Tak to bude blbý. Jezdící cirkulárky. Nemám s tím ohněm, co oni hážou dokola, něco udělat. No, mě to taky zabíjí. Přijde, že mě to skoro ani nezabíjí. Ale on tam blbne, jsem tam, jak to? Cípnul! Takže prostě jenom je zabít. Žádný složitý taktiky, tady nemusím vymýšlet a prostě jenom je zabít. Teď bych potřeboval toho silného sakra, kterýho jsem si nevzal. Ježiši Maria, oni ještě zrychlujou. To jim jako přišlo málo. Ne, jsou mrtví, hurá. Co je? To ještě pokračuje. 2-3, no ale když umřu, tak doufám, že půjdu celý to znovu. No. Asi. Jsem včera zapnul Amigu, abych prolezl archiv a našel něco pěkného na zahrání. Trošku zase zlepšit hodnocení Amiga her. Neb za to poslední dobu nebyl nic moc z toho, co si hrál. Našel jsem. Něco si našel. Našel si, aha, to je konec. Jo, tak se budu těšit. Jo, tam je hodně takových nic moc her, protože jsem vybral úplně všechny. Takže, ale o to je to zajímavější, že se může objevit něco, co nikdo v životě neviděl. Takže mise 2-3. Tak, raketák už začíná chápat, s kým má tu čest. Tak, moji mužové nebyli tak silní, ale já tě odprásknu. No, jsem zvědavý, jak budeš vypadat tady v té hře. Jak to, že já můžu jít i doleva? Teďka nevím, kam mám jít kvůli ním. Počkat, jeho životnost mám, tak je to dobrý. Tamhle jsou věci, ty chci. Aha, tam je díra. Dobrý, no. To jsem nečekal. A já už mám jenom jednoho živýho. Tak takovouhle zradu. Teď bych se bál kamkoliv spadnout. Mám evidentně slabý zbraně. Ne, tohle už mě tam nenaláká, tahle životnost. Co to je za přeskakování? Já jdu pryč. A tady nebudu. Já jdu na druhou stranu. Tam to vypadalo líp. Když se tam rozhodnují, tak tam zaručeně bude hnedka zeď, že jo? To bude něco na sebrání a zeď. Co to je? Taká popelnice. Že? To je ta cirkulárka z buse. Hehe. Já se můžu přilepovat. Na zdi. No to je dobrý. Takže teď se tam dostanu. Počkat. To musím někde vyzkoušet, abych se nezabil. Teď zrovna není žádná taková
podlaha, takhle když půjdu sem. Vypadá to, že jsem na tom přilepený. Hehe, to je dobrý. Ježišmarja, ale bojím se teda. Ne, nespadnu z toho. Počkat, já mám jenom tady to. Sakra, házej ty koule. Toho nezabije. On tam bude znovu, že? Ježišmarja, kam jsem to šel? Ježiš. To je šílený ovládání tohleto. No už mi to bouchlo do prčic. Ale to byl dobrý dopravní prostředek. No tady jsem mohl jet normálně horem, úplně v klidu. Mě nebudou zabíjet. Životnost asi teda. No jsem přesně. Já jsem to přesně věděl. Už jsem dopředu věděl, co udělám, taky jsem to udělal a umřel jsem. Přesně jak jsem si myslel, jak mi to problesklo hlavou. Mě odstrčí na tu druhou plošinku a já, protože budu se chtít udržet na té předchozí, tak ještě budu držet doprava a spadnu do díry. To se stalo v mý hlavě ještě předtím, než mě odstrčilo. A přesně tak se to taky stalo. Kdybych na to jako stihnul zareagovat na tuhle myšlenku, tak bych třeba nemusel držet doprava a nespadnout dolů. Ale to už se nedá. Takže teď si vlezu do té pračky. A vemu si hlavně toho tohle. To je asi level 1 a on asi když umře nebo když se připojím, tak mají zase level 0 sakra. No vlastně předtím už měl ty malý střely, jo. No tak tady už nikdo je lepší level mít nikdy nebude, to je mi jasný. Tenhle má 1B. Tak si ho vemu, třeba bude mít level 2 potom. Tak a teď jdu do pračky. Nebo do té cirkulárky, nebo co to je. Přejmíme si to. Sedni do toho tak. Pojedu. Co je? Tak to, že skáče. Já myslel, že jenom zmáčknu a on letí tak daleko, dokud se něco nepřise. On opravdu skáče. Tak teďka tady všechno. No tak on tomuhle jsem se ale vyhnout mohl. Ty vrtulníky tam nechám. Tohle ten by mě stejně zabil, takže já zkusím dojet takhle co nejdál. No to jsem dojel asi na stejné místo jako předtím, akorát že rychlejš. Když takhle propadnu, ne, tak stejně mě strefí a ještě mě to tam, nevím, co mě tam zahnalo do té díry. No takhle se k tomu bosovi nedostanu teda. A tohle toho třeba teďka sejmu, jo. A jak ho mám sejmout tady na tom chodícím pásu? Musím asi víc takticky. No tak tady už to moc takticky nepůjde, protože třeba přeskočit. Zase jeden na druhou stranu tenhle ten pás. No tady už zase jsem se praštil do hlavy, což bylo to menší zlo. Spadnutí do díry bylo větší zlo. Tenhle by to měl počkat. Není tam nová pračka. Dali mi novou třeba. Dali? No tak já tady chodím ručně. Vlastnoručně dokonce. Proč je tady vykukuje tenhle ten pás? Jen tak. Jako by to někam vedlo. Tak teď já musím pomalu. Kolik mám čárek? 3 jenom, jo. To není moc. Tohle bych měl ujet, ale když já mu... Zabije ho to třeba. Zabije. Aaaa, pomoc, sakra. Do prčic. Ne, já se nesmím zastavit teďka. Dolů. Já jsem došel někam. Ježíš, tam je hned konec, tak to jsem tam mohl dojet rovnou. To je raketák. Au. A je po mně. Tak to bylo rychlý. To je jenom proto, že málo skáče. Kdyby skákal pořádně, jako podběhnu a je to v klidu. No tak já jsem tady vymýšlel takový taktiky. Ono stačí jenom dojet na konec. Ne, že by to bylo teda úplně jednoduchý, protože mám 3 životnosti. Ale moment, když já si s tou pračkou seberu životnost, tak mi to taky dodá, to musím vyzkoušet. Tak jak je to tady s těma levlama? No, všichni mají 0. Takže si svobodně můžu vybrat tohle a skokana. Takže teďka ale nechápou, že jsem pochopil taktiku. Nebudou na to připraveni. Tak. Tohle poctivě zabiju. Tak. Tohle zabít nebudu.
Tam uteču totiž. Tak. Taky uteču, doufám, že se tam potom neobjeví znovu. A kdybych s tou pračkou dojel do konce, tak bych byl s ním u bose, to asi ne. Samozřejmě, se tam objeví znovu. I když já jsem tam asi dojel, že jo, teďka. No tady je zrovna ta životnost, a já mám zrovna plno, což už dlouho nebude. Ano, už to není. Ale nejezdím tady na těch pásech aspoň. Takže já si vemu tady tu životnost. A vůbec mi to nepomohlo. Tak to jsem na tu taktiku moc nepřišel. To jsem si myslel teda. Ale teď se tam objeví znovu, že jo. A když... Co to? Já jsem dobrovolně zajel dolů, ale já jsem držel nahoru a ono to zajel dolů, protože to ovládání na těch plošinkách, jak jezdím okolo, je takový divný, no. Dobrovolně zajedu dolů. Tak ani takticky to nepůjde. Musím vyzkoušet tady na té plošince. Se nedá. Jedu. No a zase, jsem přisátej na té levý. Ne, nejsem. Já nevím, kde jsem přisátý. Já jsem na tý levý. A z ní se přesaju na tu druhou. A jak se to ovládá? Počkat. Doleva, doleva, doprava. To se ovládá normálně. No tak jak to, že jsem zajel dolů? Když jsem držel nahoru. To není možný přece, že bych tam zajel. Ani spadnout z toho nejde. Nebude, počkat, doprava. No nejde, se zastaví. Tak já nechápu, co se tam stalo. Tyhle ty střely nejsou moc dobrý. Ježiši. A zase. Co to je? Byl jsem přisátej na levo. Dal jsem nahoru a ono to spadlo. Ono se dopustilo nebo co? To musí být chyba. To nemůže být moje chyba, to musí být ve hře. Tady jsem to zkoušel a nic takového se nestalo. Takhle jsem byl. Nevím, jestli to chci úplně tady zkoušet. Ježiši Maria. Tady jsem byl. Dal jsem nahoru. Akorát, že to bylo jinde. A ono se to pustilo. Přece není možný. Z toho se nedá pustit, dokud nezmáčknu. To nejde. Jak to, že to má teďka jiný barvy? Tady ty bonusy jsou modrý, když byly vždycky. Počkám, možná, že mám... Jo, protože jsem asi šnek, jo. Když se změním na někoho jinýho. Který jsou všichni mrtví, tak by to mělo jinou barvu, no. No, tak tady... Teď prostě se to nejde spadnout z toho. Já... Stočím tady. Tak. No a když jsem tady někde v nouzi, tak nevím, proč se to pustí. Na dvě koule a je po něm. Tady ještě vyzkouším. Dolů dávám, nejde to. A já jsem dával nahoru. Dobrý. Ježiši, doufám, že to zabije raz, dva, dobrý. Je. Něco jsem chtěl, ale nevadí. Kurce? A to nemá... Nemá smysl utíkat. Že oni se tam prostě jeví furt znova. I když už jsou zabitý. No. A já jsem stejně poslední život. To byly takové zkoušky jenom s tím, jak to je s tím přisáváním. Takže znova. Teďka už na ostro. Potřebuju. Skokaná. A střelce. Tady, podle mě to jde tady udělat takticky. Vypočítám si, odkaď už se mi vyplatí prostě jenom jet přes všechny překážky. No, takže zabiju tady toho. Tady se dá vyhnout tomu vrtulníku. Nebo tohle bych mohl přejet. Ten by nestihl ke mně. Tohle bych taky mohl přejet, ten by taky ke mně nestihl. Tenhle mě tady už začne kuchat. Takže já to zkusím. Tenhle mě začne kuchat. No, to je úplně jednoduchý. No a teďka zabít bose. Čekat, co mám? Mám tady toho prvního. Potřebuju skokana. Jsem si nevzal zbraně. Ježiši, mám šutry. Tak tady dlouho žít nebudu.
Když mě zabije on, tak mě zabijou ty šutry, který tam lítají všude. A oni netrefujou. Vezmeme si silnýho. Teď dostávám. No teda taky. Tak tohle nebude výherní strategie. Když bych se nejlepší někam schovat nebo něco. Co to? Počkat. No tohle jde taky sestřelit. Aha. Jsem jenom neznal pravidla hry. Skákat vysoko. Ne, tři čárky to už zase nedám. To nejde do prčic. Co s ním? Ten předchozí boss byl lepší, tam jsem aspoň nevěděl, co s ním. Zdravím Petra. Horší je, když vím, co s ním a nejde mi to. Já, že bych si vzal někoho. Ale zase dobrý je tady, že teďka se k tomu bossovi dostanu hned, rychle, protože už jsem to vymyslel, ale nemám vymyšleno, jak na něj. Takže teď jsem tohle a vemu si zase asi toho skokana. No, takže teďka už by to mělo být jednoduchý. A navíc tady všude sbírám tyhle ty věci. Nevím, proč jich je tady tolik. Jestli v tom nebude nějaký trik. Tak ještě budu chvíli taktizovat. Pojedu tady pračkou. Můžu z toho vystoupit? Aha, tak nebudu taktizovat, protože já z toho nemůžu vylíct už. Z toho jenom takhle vemu. Ježíš, zase zajedu do díry dobrovolně, ne. Ale podle mě bych to měl takhle projet úplně rovně. Takže vůbec nemusím tam na začátku něco šaškovat. To vystřelí někde v nebi a na mě dopadnou už jenom asteroidy. Proč mi skáče na hlavu? Zabíj tělem. No. A tak jinak. Já si musím měnit ty postavy. Abych neumřel. Protože já když umřu, tak on tam přijde zase znova a je úplně celý živej. Zase. Bude jak živa. Takže já než umřu, tak se musím rychle změnit. Aby on si nevzal novou životnost. A nezabíjel jsem ho od začátku. Já nevím, jak se mu mám bránit, když mi skáče na hlavu. Držím. Já se vůbec bránit nebudu. On mě zabil rovnou tři čárky, nebo kolik. Tak moment, tak tímhle už ho nezabiju, to vím, takže já se zkusím nějak vyhejbat. Já nevím. Když vyskočím, tak mě zabije ten výbuch šutrů ze země. Když nevyskočím, tak mi skočí na hlavu. Už jedna rána je po mně, protože mám tři čárky zase. No to byla jenom ta raketa, když mi hodí do hlavy, tak tři čárky vtahu. Umí natáh pěstí. Já bych mohl zkusit pěstěvkou ho zabít. To bude možná účinný. Počkej, jakou mají oni tady sílu? Mlácení 11, no to nevím, teda 17, 19, 13. Zkusím to ručně. Tenhle mlátič. No a tenhle ten, no. Tak nevím, no. Jestli. Tam má být taková taktika, že ho zabiju normálně pěstma. Takže asi vemu toho nejsilnějšího, což je tenhle. Taký rugbysta. Co to? Tak střílej klidně. Tě bych chápal, že mám vzít všechny ty bonusy, aby něco. Ale nevím co, když tady nikdo nezraní. A pistol, jako ty náboje taky asi nepotřebuji úplně. Já ani nevím, jestli jsou to náboje totiž. Jestli je to upgrade zbraní, tak bych to chápal. Mně to nevyšlo tentokrát. Jak to? Čára přes rozpočet. Tak moment.
Dobře, chtěli jste to. Asi tady vyzbírám bonusy. Teďka mám 150 nábojů. Ježiš, to jsem to sebral. To ani nechtěl, ani jsem nevěděl, že tam něco je, že se tam dá. 150 nábojů. Ježišmarja, tohle je to automatický lepení. Ne, tak to asi zlepšuje zbraň. Protože jsem to sebral a mám furt 150. Tohle jsou náboje, tohle je 5 nábojů, ta nábojnice. Mně se to zdálo divný, že by tady byl celý level jenom proto, abych takhle proběh a nic tady nedělal. Divný. Tahle životnost teda nevím, proč tady je. Když mám plno. No je dobře, budu hrát její hru. To už je horší. A sakra, mě to kuchlo. A další zbraň. Objeví zase za vrtulník. Další zbraň. Jsou to levely třeba. Je divný zvuk. Čekat, nejdej level. No jo! Já jsem si level 0 a tohle druhýho, sakra. Ale je dobrý. Tak takhle se leveluje. Co to je? Tady je málo místa, mě přejedou oba, no. Jsem tady přilepený. Jau, jau, jau. No to už je konec, to nevadí. Sakra, jsem tady. Pro boha, střílej! Raketa ne. Prčic, teď se zkouším něco s nějakýma levlama. Počkat, je po mně, skoro. Vemu někoho jinýho. Ne po mně, skoro, jo. Mě měl aspoň někde životnost. Tam to pěstěvko jenom hrozí, vůbec s ní neútočí. Ten se nedá. A kdybych to sestřelil nad sebou, tak by to bylo možná lepší, ale to je nejhorší, že on mi skáče na hlavu. No, s tímhle to už nepřežiju. Kdyby si skákal jenom tak někam, tak můžu být v klidu. No, že on vyskočí, hodí mi raketu do hlavy, no to mi se bere 3 čárky. Začínám ztrácet naději teda. No, to jsem to chtěl původně zkusit tím sekáním, ale to je taky úplně na prd. Tak já to ještě jednou zkusím, tentokrát doopravdy s tím sekáním. Ani si nebudu brát nic, protože ten žádný levely. No levely, jako když si to level upnu, tak se mi možná zlepší ty statistiky. Nejenom zbraní možná, ale to teď nebudu řešit. Zkusím to těma kudlama, jestli tady to vůbec nějak půjde. Se o něj zabiju, o takovýho lamáka, který tady skoro nic nedělá. Já se nemůžu vyléčit. Sakra. Teď už to se nedám. Hodně to zabije, ale nevadí snad. Nebo vadí? Tak to, že nevlít. On nelítá, blbec. No. No, dobrý. Já teď ho seřežu takhle ručně. To nebude čekat. No, něco si tam házel a nic nevylítlo, co? Málo životnosti, rychle někoho jinýho. Ježišmarja, rychle dalšího. Já stojím v něm, to je blbý. Ale nedošáhnu. Je tu hej. Ručně jsem ho urubal. Tak to byl nakonec úplně jednoduchý level. Stačilo tam dojet pračkou. A useka doručně. Dneska jsem potopil celý ostrov, nebo co jsem to vyvedl. A je hotovo. No, jak se mi to líbí. Tu C64 budeš lovit klasický chlebník, nebo je to jedno? No, já bych chtěl chlebník právě. Ale nevím, jestli to seženu, protože většinou ty modernější tak mají lepší ceny. No.
Aspoň co jsem teda koukal, no. Tak, to bylo jen tak tak. Málem to odpálili něco. Nebo vystřelili. Dobrá práce. Mise 3. Takže já si tady zase... No, nevím, do čeho jdu, takže já si jdu tohle klasicky a skákače. Nebo počkat. Jump 23. Takže oni mi dávají na každou misi jiný lidi. 23. Takže tady není ten... Ten můj skákač. Tady tenhle. Takže... Ženskou tam... Taky nedám. Takže tohle bude někde ve městě v kanálu, jo. Takže želvy ninja. A je na výtahu ještě. Počkat, si on zbrání. Ježiš, tohle už znám. Ten, co s těma navádičkama. Počkat, tady se něco děje. Co mě tady odhazovalo, ani nevím co. Ne, vemu si ruce. Tam asi nemám zůstávat. Mě to odjelo nahoru, tak asi mě to zabije. Jenže... Tak na to koukám, tady to nebude o nic lepší. Ale jo, se sekáním to půjde. Pistolka, respektive level. Teď to vypadá jednoduše, před chvíli to vypadá úplně šíleně. Co to? To si taky neseberu. To je škoda, že ty bonusy lítají takhle chaoticky. Dobrý. Nějaký velký dveře. Ježíš, boss. Čekat. Zpívám asi zase granáty. Budou zřejmě úplně hrozně slabý. Jo. Tak dobře, zkusím teda zbraně. Já myslel, že mu tu raketu sestřelím jako u tamtoho. Ježkovi zraky. No a zase celý znova, jenom kvůli tomu, kdybych zůstal u granátu. Bylo všechno v pohodě. Tohle už by mělo být v pohodě. Ten začátek je vždycky jako trošku divoký. Au. Kolik mám životnosti? Dobrý. Ne, nesmím koukat na nic jiného, prostě musím jenom zabíjet. No, teďka už jsem vyšel ze cviku, jak jsem kouknul, kolik mám životnosti. Já si na něj došánu, ale naštěstí to vyšlo. Víte, že mi to jde, takže mi tam dejte rovnou ten konec. To byl level, jsem si to vzal, tu pistoli, ani nevím. Jestli mi to spadlo na hlavu, nebo ne. Ježišmarja. Takže, zůstanu u granátu, nebudu tady zkoušet nějaký voloviny. I když já jsem zrovna ten silný střelec. To by úplně blbý. Dvojstřely. Já se pokouším něco. A tohle, ty granáty budou lepší. Sice méně účinný, ale víckrát se snad trefím. Jo, já trefuju i to letadlo. Nebo jenom to letadlo. Myslím, že zase trefuju ty rakety. To bylo úplně jednoduchý. Ej, vymýšlím nějaký taktiky. Třetí dvojka. Tak tohle vypadá zajímavě. Nějaký golem s vidlema. Dole ve stokách nenajdeš život tak jednoduše.
Ty ho tam nenajdeš. Ale nějak mi nedochází čas, takže to je dobrý. Já myslel, že s tím bude problém. V prvním levelu byl. Spíš mi docházejí životy. Asi neprostřem, tak já tam nejdu. Jdu sem třeba. Tady bude asi nějaká prostřelitelná zeď, protože tamhle vidím bonusy. To je tohle. Já jsem si myslel, že to nebude nic hodného. No, a tohle ze spoda. Počka, granátem bych to mohl sejmout, jenže to bych si musel přetnout házení. Počkej, zabiju toho, nezabiju. Nebo zabiju? Zabiju. To nikam nevede. Aha, tady je chodba. Zajímavý. Ale... jak to, že ty střely tam proletěj? Protože tam projdu taky já. To jsem sem šel jenom pro ty bonusy. Tamhle ta raketa taky lítá dál, tam bude asi taky bonus. Zkusím. Jenom ty rakety jdou zabít. Je, já to tady zase musím podminovat. No jo, jde tam mít. Taký bonus, nevím, co to bylo. Ježiši, tady to znovu objevování. Takovou dálku jsem šel a nemusel jsem sem. Jsou tady jenom bonusy. Tohle je docela potrapný, když se tam ty nepřátelé objevujou. A cože, já visím na rohu. Ne, nebudu to zkoušet. To je nějaký bonus. Možná. To je ve víc hrách, že stačí, abych zašel, posunul obraz a oni se tam hnedka objeví všechny, co jsem tam doteďka zabil. No, takže tohle odpálím, to vím. A potom vpravo jsem viděl něco. To musím takhle obejít. Myslím, co hnedka udělá. To budou se střelit ty rakety, to je ještě ta lepší varianta. Bych potřeboval tady spadnout, tady jsem začínal, takže tady spadnu. No tohle nevypadá úplně nejlíp. Aha. Tohle je nějaká vystouplá zeď a po té se asi můžu chytat. Protože tady po té hladké se nemůžu chytat, tady se to samo chytne. Aha, já myslel, že se můžu chytat jenom na rohu. No, takže to podmínu, kolik mám času? 420, dobrý. Teďka se tady 20. Tohle zřejmě povede jenom k tomu bonusu nějak. Jo, tohle se nebylo, to byly náboje. Tamhle, když půjdu nahoru, jo, on střílí skrz zeď, takže to je jasný. Ale není jasný, jak ho zabiju, takže já tam asi ani vůbec nepůjdu. Já půjdu zpátky. Jestli se dá jít zpátky teda. Vypadá to, že jo. Blbě se z té zdi padá, protože já musím skočit. A to skočí nahoru, já bych se chtěl třeba jenom pustit. A ještě jako, nějak jako divně. No, nebudu to teďka zkoumat. Já zmačkám, protože držím doleva. A musím pustit doleva a pak skočit. Pak to teprve vyskočí. Nesmím dát do žádné strany. Čas celkem dobrý. Já tady mám levelování. To vypadá, že jsem dostal level. Tamhle asi poslední bomba. Jak to, že to prolítlo zdí? Myslím, že to lítá skrze tě, jenom když je tam tajná chodba. Chodba mám životnosti, polovinu. Ježiši Maria, to je parchant. Čau. Bylo zabil granátama, ale... dobrý. Ježiš, ona to tam nevede, tam nějaká vesta. Proč jsem sem šel teda? Přece tady musí být nějaký smysl žití. To není dobrý. Ale já už mám pěkný střely, už jsem si to tady vyleveloval, to je hezký. Tamhle dole bomba. Musím asi tudy a
pak nějak nahoru někudy, když jsem myslel, že to asi nepůjde třeba. Mám víc životnosti najednou, jsem něco sebral někde. A tady nešlo nahoru, ne? Nahoru nějak blbě úplně. Jsem byl už 100krát. Nikam to nevedlo, a jdu blbě. Ježiš, už vylez. Ale tady můžu takhle vyskočit. Tamhle ještě to mám podminovat. Tentokrát vím, že se... Hele, tady má chodba. A pračka! No, tak se mi to líbí. No, já bych chtěl domů, no. Akorát, že ta pračka má hrozně blbej útok. Tohle podminuju. No a teďka ještě ten poslední. Ale to se s tím dá líp manévrovat. Tamhle jsou tajný chodby dole, nebo tajný věci. Tohle je tam úplně uzavřený. Jak já se tam dostanu? Tamhle je zase nějaký vchod, nebo východ. Jo, tamhle vlevo úplně. Ze spoda. Doleva dolů někam musím. Tady moc nepomůže, tamhle tou dírou dole, tou chodbou. No to je tady, ježiš, já čekal nějaký složitosti, ono je tady hnedka cesta. No a teďka do exitu a to budou ty dveře určitě. A tam bude boss, ten mě okamžitě zabije a celý tohle budu dělat znovu. Horší, že nevím, kudy se tam dostanu. A to vůbec. Oblezu. Se tam znovu neobjeví naštěstí. No, to zabít nemusím, protože tam bude znova. To prčic. Jsem ještě mohl jet po stropě, to je velká výhoda. Já nemůžu zabít nějak? Můžu, takhle. No, já to věděl. Kolik času? Už se to krátí, sakra. No tady už jsem byl, tam, ježíš, tamhle ještě místo na bombu, do prčic. Ale to nikam nevedlo. Asi jsem tady něco přehlíd, nebo já nevím, protože... Je to s tou životností furt dobrý. Nevím, jak je to možný, ale je to tak. No. Kdybych šel spodem a tamhle vylez nahoru. Jenže spodem tam nedojdu. Tam právě musím dojít. Tak tady mi asi ten čas dojde. Takže ještě musím jít tudy. A podívat se, kam to vlastně... Jak to tady vypadá, když jsem tady byl 100krát. Ale teďka vím, že potřebuji jít nahoru. Životnost ještě dobrá. Přátelé asi tady moc neberou. Počkat, no, mám koukat nahoru a už tam nekoukat. No jo, tady, tam se potřebuju dostat. Možná někde ta pračka bude potřeba, abych tam vylez po stropě. Tudy bych teda měl jít. Teď je otázka, jestli úplně nahoru, anebo tudy. Možná už šel. Asi úplně nahoru, ale ještě se podívám teda sem. Aha, dobrý. Takže tady mám ten bonus. Ta vesta. Tam nechci. Nebo chci. Asi chci. To je nesmrtelnost. Já jsem neviditelný. Aha, tak můžu rychle běžet. Už ne. To nebylo moc na dlouho. Takže tady dám bombu. Teďka doleva někam. Zase tyhle ty skrz zdi, sakra. Nechám ho tam být, počkat, ale to jsem zase tady, ne? Ty slepý chodbě ne. To jsem tady v exitu, si myslím. Je to všechno? Ježíš, ono je to všechno, teď mě zabije?
Do ty díry asi nemám padat. Ježišmarja, co je? Pust mě. A mě nezabij. Mě asi žere. Jo, teď mě zabijí. Au. Asi do toho voka mám zabíjet. Já mám 0 životnosti, to nechci. Musí tohohle. Jenže jeden už je tuhý. Jsi dobrý. Žiju. Jo, já tady visím. Aha. Ale tam, když spadnu, tak umřu. To je škoda, že odsaď nemůžu střílet nahoru, to by bylo úplně jednoduchý. Ježíš Maria. A s tímhle se teda nedá nic dělat. Nehodí do zdí. A když já mám ruce, tak nemůžu házet granáty do prčic. Kolik mi to ubere? Mám 6 čárek. 2. No, vypadni. Ježiš, přímo do pařátu mu vlezu. Ještě to přežiju. Se na mě podívá. Pak mě mrskne. Zahodí mě. A tímhle bych ho krásně trefal do toho voka. Jsem si myslel, že se pověsím. A teď má otevřený to voko a čumí tam do zdi. Bych ho mohl krásně zabíjet. On mě odprásk. No, má je popravil. No, tady takový hezký střely mám zrovna. No, asi by to mělo být jednoduchý. Ježíš, já spadnu do té díry přímo. Ale to by mělo jít. Když se na to půjde takticky, tak by to mělo jít. Martin poslal 20. Zatím ti to jde jedna báseň. No, nevím teda. Díky za 20. První donate. Jsem to zkusil zapnout, protože mi to nabídli na YouTube. Ještě to nemám nějak nastavený, takže se to tady ani nikde neobjeví. Jo. Ale to pak ještě dodělám. Zdravím Empty Heada. Zdravím Rajče. A ta hra vypadá v celku dobře. Škoda, že jsem to nestihl od začátku. Nevadí, pustím si záznam. Jo, záznamy pak budou ještě samostatný na každou tuhle tu hru. A teď tady budu hrát víc, ale teďka hraju první teprv. Nějak jsem se u ní zasek. Hodně štěstí s hodinou a půl. Tak uvidím. A teďka už bych... Toho bose se nebojím teda, ale bojím se trošku toho levelu, než tam najdu všechny ty místa, který mám podměňovat. Takže tohle, potom si vemu tohle, jako předtím, a jdu na to. Akorát, že nevím vůbec kam, takže já začnu nejdřív tady, protože vím, že potom musím jít doprava. Minujeme. To skákání na ty zdi je trošku divný. Respektive pouštění se z toho. Co je? Ježíš, já jsem byl zvyklý na toho silného. No ten má slepý náboje, ne? Dejte mi tohle. Sice není vylevlovaný. Tak, teď si vemu ten bonus, když už jsem tady. Takže jedna bomba je. Počkej, když na tom visím a dám na druhou stranu a skočím, tak to se pustí. No. A když držím na jednu, na tu levou, tak ne. Nebo na tu, na který visím. No, takže tohle bychom měli. Proč je tady tato díra? Co? Tam je moje vozidlo. Se tam nedostanu. Teď já
zase vůbec nevím, sakra, kam dřív. No tak půjdu prostě někam. No, uvidíme. Vím, že jsem potřeboval nahoru, ale teďka jsem chtěl úplně jinam. Jsou ty bonusy, které vám asi z druhé strany. Tady můžu i bez toho vozidla jít spodem. Tamhle je ta bomba vpravo. Ještě nemám taktiku, ale myslím si, že toho bose bych mohl zabít už teďka, takže tady nějakou správnou taktiku, jak, nebo pořadí, jak je mám zabíjet, snad nemusím vymýšlet. Takže druhá bomba. Tuhle bych měl dělat až jako třetí. Druhou bych měl dělat tady tu vpravo, co je. Takže tady ten hrbol přelíst a pak se tam nějak dostat. Z toho vylítly dvě věci. Nevím, jsem si dokonce i vzal. Takže hrbol jsem přelez. Tam dostat, to je zase dlouhá chodba. Já tady nechám žít. Tamhle bomba nahoře, no to vede úplně jinudy. Čekat. Nahoře, ne. Já nejdřív zkusím teda tuhle. To znamená, že kdybych šel normálně nejdřív doleva, jako vždy. Jako předtím teda jednou. Ne vždy. No teď jsem zase tady. Tak to musím... Ne, nejsem tady, ježíš, ono to vypadá úplně stejně, ale jsem úplně jinde. Si to myslím teda. Tohle není ta cesta k té bombě, kterou jsem tam nastražil. No není, no. Tohle vypadá to stejně. Jo, takže nejdřív sem, nejdřív doprava, pak doleva, pak nahoru. Já to už mám, takže teďka tou chodbou, kterou jsem předtím nemohl vůbec najít. To bude zajímavý hledat teďka. Myslím si, že mám jít doleva a nahoru a ne sem a nahoru, ale uvidíme. Si myslím, že jdu asi skoro možná dobře. Tam si vemu tu pračku. Jestli se k ní nějak dostanu. Tudy ne, tady už jsem. Tady jsem tady. Ale taky jsou stejný místa na různých částech mapy. No, tohle zrada. To sem nechci, že? Sem myslím, že nechci. Protože musím spodem. Ta životnost by mě mohla být nějak zvýrazněná, když už mi dochází, aby mě to upozornilo, abych tam nemusel koukat. A zbytečně jsem neumřel. Zabiju nahoře, tohle tady nechám. Tak. Teď tudy to, myslím, vede k té bombě. Já furt nemám to vozítko. To mi nezeblo. Jsem u vestu, rychle to proběhnu k bombě. Tak, bomba nastavená. Ježišmarja, nechám ho bejt. Tamhle nahoře nějaký blikací K, to bude asi nějaký hodně dobrý. Zabít ještě. Ježišmarja, to je exit. A počkej, tady je vozítko. Tady jsou dvě vozítka. Co ještě vystřelí. A je tady znova. Prčenic, jak se tam zase dostanu. Tudy. Kolik je času? Čas ještě dobrý. Tudy a nahoru, jo. Čekat, tady náchodba, tam svezu. Čekat, tohle bych mu zabít. Dívat, tam bude znova, že jo? Nebude. Asi poprvý. Tak, nastavím. A teďka už do exitu. Takže to druhý vozítko ani nevyužiju. To bych stejně ani nenašel, jak se k němu leze.
se musím dostat zase tam, kde jsem byl. Ježišmarja, tam nechci, já se tam... To se můžu rovnou zabít s tím vozítkem. Hele, nesmrtelnost. Jedu. Přisaď se tam, tak. Nevím, jestli jdu dobře. Mám takový trošku pocit, že jdu úplně blbě. On se to saje jinam, než chci. Ne, dolů ne, na strop. Po stropě chci jezdit. No tohle nemůžu přežít tady, jo. No to jasný. Ježiši, já jsem měl málo. No, tak teď zase nevím vůbec, kde jsem. Čekaj, doleva jsem šel dát tu bombu. Tam jsou ještě bonusy dole. Půjdu nahoru. Ježiš, takový velký skok mě to vyděsilo. No jo, levelování. Tady ten level design není moc dobrý tady v tom levelu teda. Vůbec nevím, kde jsem. Každý zákoutí vypadá stejně. Jako někde jinde. Ježíš, já mám... To je zase tenhle s těma slepejma nábojema. Jsem mu jako jinýho. Skočím hnedka na raketu. No, tenhle trošku aspoň něco ničí. Tak. Chtěl jsem to stihnout, ale už jsem to nestihl. Takže tady, kdybych šel nahoru, tak buď tam byla bomba. To lezení po zdech je blbý. On nevyleze, dokud já se tam no, neposunu. Ale je blbý, tak je to dobrý. Ježišmarja, on je tam hned znova. No, co s ním? Aha, tady znova vozítko. Že ho obětuju. On se nemůže přisát. Dobrý. Co je? Aha. Necháme ho tam. Ježíš, on to tam nevede. Já jsem tam vůbec nemusel. Tak tudy. Po stropě, bezpečně. Jo, tady už to znám. No, hurá. Tak, teď jsem na to zvědavý. Ježiš, on je čapne. A to já bych byl zalezlý furt, dokud on není za první dírou. No, životnosti nemám, času taky moc ne. What? Teď je růžový. Voko. Není náhodou zranitelný, jenom když je růžový. By bylo blbý. Teď hrábne, tak. Já vím, že mě chtěl nalákat. Teď je zavřený, to bych chápal, že nic nedělá. Ne, růžový. Jau, jděte pryč. On mě tam zamknul. No tak teď to nepůjde, ale příště už vím. Když budu tady dole, tak on nestřílí, se mi zdá. Teď šáhne. No, už tě znám. No, tímhle se nemůžu... Ten má ještě ty slepý náboje. Tím bych vůbec nedostřílel nikdy. A proč je tam tolik děr? Jako proč bych měl být tamhle vepředu? To je nějaký podezřel. Kdybych byl vepředu. Úplně na nic. Přece já v něm nemůžu stát. Že teď šáhne. No a teď mu střílím do oka. Teď mu trefí úplně trapně. Teď jsem se tam netrefil. No a já tam neprojdu. Takže on jak mě tam takhle zamkne, tak já už mám smůlu a už... Už se ho tam tady nedostanu, dokud on neodjede. Takže nevím, na co jsou tam ty další díry. Takže zbývá jenom přežít tam se všema třema a snažit se vyhrát. Takže klasika. Stamina 13, 12, 11. Takže s 13. Jdu na to. Takže teďka už vím, doprava. Vyskákat.
No, neznamená, že když vím, že už to půjde. Tak. Máme tady bombu. Proč bych měl jít teďka doleva? Protože tamhle sežeru bonusy. Myslím, že je to jediný důvod. Ježišmarja, se teď nechám zabíjet. Takže si to ještě ověřím. Ne, nebudu si nic ověřovat. Už mi to stačilo, že je to slepý. Tohle je takový podvod, že on může střílet skrz zeď. Tak, kolik, no, půl života mě to stálo, ale to si snad někde doplním. Tak, teďka bych měl jít doleva dolů. Doprava. Doleva dolů, doprava. A doleva. Tak. Už mám plno. Teď doleva. Tady bude bomba. Dobrý. Teďka to obejdu a doleva. Touhle samou chodbou, akorát že vlevo. Tam bude další bomba. Nevím, jestli je dobrý tady chodit s tímhletím, protože ten tady nic netrefí. Není to dobrý. Vemu si někoho jinýho. Mýho oblíbence. Spadnu na hlavu, ale chtěl jsem to zkusit ještě po desátý, jestli náhodou po desátý se to nestane. Tak, tudy úplně ne. Jo, to je ta tajná chodba, kterou beru vždycky, aniž bych chtěl. Jo, takže touhle chodbou ne. Musím to vzít větší oklikou. Příště už si to budu pamatovat. Takže to už musím nahoru. Tak tam... Jak to, že teďka ta pračka je vidět takhle hezky? Předtím nebyla moc. No byla. Přišlo, že ne. Jak se tam dostanu, sakra, když mi to tady nabízejí? Dej. Ježiš, normálně tam prostě skočím. Tamhle nahoře jsou jenom bonusy, jo. Tady ty. Levo. No to tam nepůjdu kvůli tomu. Jsem tady kvůli bombám, ne kvůli levům. No na druhou stranu ty levly by se vlastně hodily. No. Ježiši, já jsem se přisál jinám. Tohle je dobrý vozítko, sice takový chaotický, ale ten útok je úplně hrozný. No, jakýmhle mám zabít to dělo dole, to ani nejde. Tak jsem to dobrou. Mě to dokázalo, že to jde. Si na životnost. Člověka, ne vozítka. Tady nastavím bombu. Tak. To je třetí. A teďka tam ty komplikovaní. Já se radši zbavím. A to už zase nevím. Zase to musím nějak opět, že jo, nahoře. Po stropě to vemu. Já jsem to chtěl vzít po stropě, ono se mi to zase přisálo dolů. Budu se zdržovat zabíjením. Tady nikdy nevím doprčit, jestli tam... Tam se má jít ze spoda, že tohle nahoře je slepý. Nebo to vede do exitu. A když jsem ze spoda teďka přišel. Ježišmarja. By to nevadilo, ale jak se tady furt objevují znova, tak mě tady zdržují. Normálně bych si to tady stokrát proběh a bylo by to v klidu. Tady potřebuji nahoru, tam takový to chytací místo tam má být. Jsem živej, sakra. Tady je to chytací místo. No, no to je ono. Takže já to vím, ono je tudy. No já ho netrefím. Já si můžu hodinu zdržovat, když ho můžu takhle přejít.
tohle to vede. To je tady, jak jsem měl mít, nebo měl tu životnost. Já už nevím, jestli jsem tady byl teď nebo minule. Nebo nesmrtelnost, ne životnost. No jak to, že jsem ji teďka neměl? Že si ji vemu teďka a bude mi úplně k ničemu, protože jsem ji měl použít na tohle. Životnost ještě v pohodě. No jasně, no ještě mě zabije, když na to tady koukám. Teďka jdu zase blbě, že jo? Jsem tam měl vyskákat tam dole. Tohle je cesta do exit, pokud si dobře pamatuju. A tady musím vyskákat, teď za to zase skočím, samozřejmě to víme už, když jdu a je tam rovnou dělo, tak spadnu na jeho střelu, když nezastavím. Jo, to je tenhle ten blbec. Znovu objevovací se tady. To je právě, že já se nemůžu pustit normálně. Můžu jenom skočit a tím skočím do chřtánu. No. No a co teď? Musím zase skočit. Si tady vám pračku a uvidí. No, roztočím. Tak, to nečekal. Takže od času, čas ještě nějaký je. Tak, aktivováno všechno a teďka do exitu. Žiju se všema. Ne. Jak to, že to jede dolů, když jsem tady přisátej? Já to teďka nebudu zkoumat radši. Já mám doprava, ono to jede dolů. A teď to jelo nahoru, když mám doleva. Prostě ono někdy to jezdí po té zdi, když... I když nechci, aby to jelo. Bude za mnou střílet. Tak, jsem tady. Teď to bude zlý. To jsem do něj mohl střílet, sakra. Už se bojím předem. Počka, tenhle ten je na pokraji smrti. A zrovna ten, co má ty silný střely, s tím jsem neměl chodit, jenže zase s tím se líp chodí. Duka. Tak hlavně nesmím tady to, když červená oko, to by mě tam uvěznil. To musím hned zdr... Ne, já jsem sem nechtěl. Au. Zčervenalo oko. Já jsem se chytal. Ale to byl podvod, to jsem dělal dobře všechno. No a zase mám tohle se slepýma nábojima. Tohle už si neberu. Příště. Fakt mi to přijde nějaký divný, že bych to takhle měl dělat. To je strašně na dlouho. No. No, tak teď jsem zase zaváhal. A ještě mě to čaplo. Tady dlouho nebylo. Kdybych se teďka změnil do toho druhého, šlo by to. Asi jo, ale to by ho to zabilo. No ty tady po jedný střele ho mám takhle zabíjet. Se ani neschejbnu, jsem myslel, že to mám jistý a pak jsem zjistil, že kdybych se schejbnul, tak bych to možná přežil. Tam bude mých mrtvol pod tím. Zase jsem se chytal. To. Mě to nečaplo, ale trefilo mě to. Tak tohle bude komplikace. Jaká bude druhá hra? Je to něco vybraného nebo losovačka? Bude to losovačka normálně. No, tady začíná problém. A já jsem si myslel, že už to mám vymyšlený, sakra. Tohle nechci. Ten má slepý náboje. Musím si vzít ty nejsilnější. Takže tohle... 17, 13, 19, 17, 19, tenhle. Jo, jestli ho zase nemám zabít nějak ručně, mu tam nějak vyskočit na ten hák a ručně ho rozsekat. Ale to asi ne. Granáta, ona ji neseká nahoru, on seká jenom do stran. No. Počkat, tenhle ten má slepý náboje. To mám furt. To jsem si asi moc nepomohl. Jo, ten je v základu. Aha. Jsem si vybral jenom ty dva další. No tak s ním budu hrát tady, jenže tady mě zase všichni hned zabijou. Ale lepší než zabít u bose. Sakra, to je dilema.
Protože když budu tady... Tak tady mě zabiju. Když tady půjdu se silnějším, tak tady já zabiju je. Přežiju to tady, to s ním asi nepřežiju, s tím letím. Takže jedna bomba nastavená, to je rychlovka. Druhá dolů do leva prava. Doleva prava. Tohle bych si tady mohl nechat, nebo... Já si to vemu, ať mě to neláká, nezdržuje, i když mám plno. Tak tady nastavím další. Druhá bomba nastavená. Potom v téhle chodbě nalevo bude třetí. Potom nahoře vpravo další. Já myslím, že to stihnu. Ano, tohle je klasická chyba jako vždy. Doprčic. A tady jsem zase jako vždy úplně blbě. Takže tudy už příště nepůjdu. To se snad nedalo ani přežít tohleto. Já umřu, já si musím vzít někoho jinýho. Tohle silnýho ne, tohle silnýho. Co to je za blázinec? Nesmrtelnost mi padla. Takže já opravdu... Tady to tam nechám, tady to si vemu. Levo. Tady bylo někde, jak jsem se divil, že normálně si vemu tu pračku, jenom jdu doprava. Tak já tam jdu. Jenom jdu doprava. A neskočím tam. Já na to asi nemám skoky. Cože? Opravdu musím vzít někoho jinýho. Jakože teďka to nejde. Je to možný. Jak jsem to udělal předtím? No i tam je díra. Tam musí skočit asi jenom někdo, kdo to zvládá, nebo co? Mě to tam prostě nepustí. To je jenom pro vyvolený. Chci mu tohle. Ne. Tak nevím, do nějakého důvodu mi to nejde. Ale musí teda to auto. Já už zase nevím, v jaký jsem části. Jo, už jsem v té lepší. Už nejsem tak nízko tam, kde to vedlo jenom k bonusu. No ale tady nevím, tady skoro si začínám myslet, že u toho bose bude konečná. No, uvidíme. Musím to udělat takticky, no jsem zkoušel i minulé, no, jenže já jsem dvakrát zalí do díry, i když jsem myslel, že se tam normálně chytím. Tak další bomba. Teďka musím do té skákací místnosti, do té skákací chodby, což je tamhle vpravo, myslím, hned. A vyskákat a už zase nevím, jestli úplně nahoru nebo jenom doprostřed. To znamená tudy doleva. Ne, to se mi zrovna hodilo, pojď sem. Když on je chytrej ten power-up tak, že prostě doskáče až úplně pryč. Po schodech. Tak, tady je skákací místnost, jo. Takže nejdřív sem, si myslím, a potom tam nahoře bude ten otravný parchant, ale tady byla tam nesmrtelnost někde, určitě jasně nevím kde. Tady asi ještě nebude. Jo, hele, vypadla. Z nepřítele, ale to bylo ono, jo. Tady nahoře jsem ji měl sebrat. Tam ještě bude na příště. To byla jenom nějaká speciální náhoda. Tak,
tady máme další bombu a teďka jsem za tebou, ty tupče. Jsem byl tak rychlej, že ani nepostřehl, že jsem ho předběh. Tak mám životnosti dobrý plno, skoro. Teď si můžu vzít další život. Nesmrtelnost teda. Ale to už je exit, to nechci. Nechci zase sem. Tam přes toho znovu se objevujícího Archanta, kdybych to třeba stihnul, tak bych to tak dobrý. Tak, poslední bomba. Teď už to jenom oběhnu. No a s tím prvním bych potřeboval životnost. To tady asi nikde nenajdu. No, já mám i málo nábojů, to mi ani nevíde. Počkat, tady jsem si mohl vzít někde toho. To ani nic snad nepotřebuju, ale tak pustím si novou muziku k tomu. Pojedu po stropě. To rychlejší doprava. No. Prčic. Nepřijde, že to tady dělám dobře. Co tady jenom tohohle teda? Matka mě to přizabije. Jak to, doprčit? Jsem střílel do voka, nevím, jestli ho to zraňovalo. No, 4 čárky. Z červená. A hned musím zdrhat, jakmile z červená. No z růžový teda. Ne, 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 ne. Tak jsem myslel, že na mě šáhne. Dělá to v tom voku, když to tam vybuchuje takový výbušky, ale to dělá i na tom háku. Co kdyby ten hák šel zničit? To by bylo pak dobrý. Že by. Doprčic. Morcíp. Uf, tak to byl hrozný boss tohleto. Tady mám trošku problém s tím, že nevidím, jestli střílím do správné věci. Mise 3-3. A měl jsem silnýho tu střelce, takže o to kuchlo. Takže vidlák na mě číhá. Ježíš, zase tyhle. Vypadá jako vozítko támhleto, ale ono to bouchá, to asi bude něco zlýho. Jezdící pásy zase. Proč tam tak zastavuje, to vypadá jako, že mě zaměřuje, chce na mě udělat nálet. Se mi moc nelíbí ho tam takhle nechávat. A bonusy. Kolik mám životnosti? Nejvíc ze všech. Možná bych si ho měl šetřit na někoho. Nějakýho bose. A já stejně u bose umřu, takže to je asi jedno. Nějaký losovač střel tohleto. Ježíš, tady byla smrt pod tím. Sem padám jakoby nic. No, že něco bylo. Jsem si skoro chtěl vzít. Lomenomet, nový věci se tady dějou. Samuraj. Ten už tady jednou byl, a oni tady budou furt znova a znova a znova. Tak a mám plnou životnost. Takže to je dobrý. Tady bude vylejzání. Kouknu se doleva, tam myslím byly nějaký věci. Ježiš, plamenomet, asi nejde zničit. Nesmrtelnost. No to, tamhle tomu už se nedostanu, to je škoda. Nevadí. Nesmrtelnost je taky dobrá do prčic, že jsem si v letu ještě vzpomněl na to, že by se mohl opakovat ten úsek levelu, kde jsem málem umřel. Tak jsem rovnou zamířil do prostřed. Teďka tohle to jako... Jsou normální? Ježíš, další! Tady jsou furt tyhle ty úseky. To musí zničit, ne? Mám level 2 byl. Ne, nejde to zničit. To by dávno zeblo.
A tohle to mám zničit já? To musím jenom proskočit, to nemůžu stihnout zastřelit. To fialový. No. Stejně mě to zabilo. Tu životnost by to chtělo. Bude zase ten ninja, že jo, samozřejmě. Už znám ty jejich triky. Byla to životnost? Nevím. Ježíši boss. Jo. Co to dělá? Neblbni. Jau. No, tak to bylo rychlý, že jsem si ani nestihl přeměnit hráče. Tenhle nemá žádnou životnost. No tak to zabí. Na mě míří tou kabinou. Aha. By nemusel být úplně těžký. Au. Tak. Dobrý, no. Jo, takže on do mě dojede, zabije mě. Nevím, jak se tomu mám vyhnout, tady tím to prostě asi nepřeskočím. Tak to nebude jednoduchý. Tohle vypadalo nejjednodušší s tím skokanem, že by se to dalo nějak přeskočit, ale teda nevím. Super, zabil sválec. Cíl už je v dohledu. No nevím, nevím teda. Tenhle ten je docela splašený. Rakety ještě mě zajíždí. Kdyby mě aspoň nezajížděl, tak by to ještě šlo. Ale já nemám kam utíct teďka, protože on to rozjede proti mně. A já ho chci přeskočit a jak mám malý skákání s někým, tak ho prostě nepřeskočím. Takže bych si vzal samý, co mají největší skákání. To znamená, tady toho silného ne. Ale nevím, jestli to úplně pomůže. Bych si vzal tohle. Ne, já jsem se díval na punch, počkat. Jump 20. 23 a 20. Tak uvidíme. Ne, tak on na mě nemíří. Ten pták. Ale tady si musím vzít někoho jiného, protože tenhle ten má prostě slepý střely. Kdo tady má největší střely? Tenhle ten. Tak si ho vemu. No, kdybych to tady měl vylevelovaný a neumíral pořád, tak by to bylo asi úplně jednoduchý. A když já tady hraju furt s levelem 1, kde byla ta díra? Jasně, proleď si zdí klidně. Ježiš, tady jsou zase ty. Všechny jsem přežil a teď do nich začnu padat. Když už vím, že tam jsou. No přesně vím, jak to dopadne. Čekat, tady bude ninja. Tam jsou bonusy. Životnost. Takže tam se nedá dostat. A proci? Já jsem myslel, že se objeví znova ninja. Naštěstí ne. Se objeví, ale tohle, takže mi je to jedno. Já si tady vyberu nesmrtelnost. Mě to ještě zabilo, jo. Tady teda úplně nepotřebuju, nevím, čemu tady je. Tady to jsou spíš takový taktický přeskakováky. Jsem možná... No, to říkám, předtím jsem do toho nikdy nespát, teďka do toho budu zahučovat furt. No, to je tohle skoka na vodu. Jo, počkat, tady máme tohleto, já to chci. Toto teda, to sakra je? Nějaký dělo, ne? Do toho si sednu a budu s tím chodit, to má nožičky. Tady nemůžu chodit, tady s tím... co aspoň něco dělá trošku. A tamhle chci nahoru jít. Prčic. Ale kudy? Ale
tohle je sice hezký, jsem si tady vzal, tam jsou nějaký zelený cihly, to bude asi chyba, než nějaká nápověda. Čekat, tady se můžu chytat. No to je asi jenom takové, nějaký pozůstatek. Tudy musím. Tady to musí prostřílet, jinak nevím. Ty ono nejde. To není možný. To musím se tam... Ale stejně už mám jednoho mrtvýho. Tak musím tam najít tu cestu. A něco nacházím. Aha. Pak že ne. No. Tak a teď jdu do děla, nebo co to je? Chodící dělo, podle mě. Blbý je, že to nebudu mít u toho boss. Co ještě zničíme? Robotek, ty vodu, tak to je pěkný útok. To je dobrý. Nevím teda, jak to bude pohyblivý. Co je? Co, jako nevylezu, nebo co? Musím rozstřílet dolů. Můžu propadnout. Jo, aha. No se to tady zacelilo. Aha, účinný to je. Líst pozdě to neumí, ale umí to vysoko skákat. A tím si tady seberu tyhle ty bonusy. Aha. Tak takhle se k ním dostanu. Z toho by to nešlo. Další záhada vysvětlená. Jo, chcípaj rychle, tohle je pořádný útok. Ne jako tamten. Proč já tam chodím vůbec takhle trapně, když jsem mohl jít rovnou horem, jo? To si vemu. Ne? Úplně bych nemusel spěchat. Jsem zase smrtelný. Tady si vemu další nedostupný bonusy normálně. No, tady to bude horší. Jau, jsem do toho šách. Prčic. Ne, sakra. Tak tohle byl nejlepší vehikl, který tady zatím byl. Ježišmarja, jsem se nějak vylevloval. Ježíš, mě došel čas. No a já jsem byl stejně vlastně mrtvej a tak dále. Takže skokany jsem chtěl. 20, 23. Ne, tohle nechci. Tak, a rychle do toho vozidla. Tam se dobře prochází levelem. Tak, zabiju tady pár ptáků jenom cestou. Tak mám nábojů. No, moc. No, 130, jako. Není to moc, ale jde to. Tak, už jsem zase ve svým živlu. Mě se chce chvílema přestávat střílet kvůli tomu, aby se to nespomalovalo. Ale to je nebezpečné. To navíc moc nespomaluje, nebo by to bylo přehlednější trošku. Tak, teďka můžu vesele jít nahoru. Já jsem myslel, že zabiju ještě toho ninju. On to klidně přežíval. Má to docela velkou životnost tady ta věc. To nic není, jo. Mám nesmrtelnost, to musím využít. Dobrý, využil jsem to. Takže tady si asi pozbírám, ale teďka ještě bych to potřeboval využít tady, no a tady už to nevyužiju. Sakra, zase jsem do toho šáhnul. A zase po mně.
nevadí. Tady už nic nebylo, jo. To, takže teďka mám ale level. Střílí jako blázen. A třeba ještě nekonečnou nábojů a pak bych byl spokojený. Ježiš, jsem už u bose. Jsem si to ani nějak nevšim. Kolik mám životnosti? Dost. Teď přejíždí všechno, ta kabina blbá, jo. Kabina vyjede nahoru. Do prčic, proč? Tam jsem skoro mrtvej. Někoho jinýho. Tenhle ne. Jediný použitelný je tenhle. Konečně kabina jela nahoru. Mám dvojitý střely a zabijím ho jedním. A nemám žádnou taktiku. Ani nestihnu vyskočit před tou kabinou. Raketou. No a ještě lepší, došly mi náboje, no. Tak to je úplně v háji. To musím rozsekat ručně. Tak hezky mi to šlo. Se těma granátama ho nezabiju. Nemám čas na takové věci. Musím uhejbat. Tím. No, tak to vidím na konečnou, sakra, to je blbý. Ty už musel být mrtvej skoro. Zbraně 17. Tady toho mám krásně nalevlovanýho. Teď už to, on pojede znova ten boss, jo? Takže to je na nic. A hlavně nemám náboje. Měl jsem náboje, jenom jsem to neměl přepnutý. Kdybych stál tady před ním a trefoval ho těma obouma, tak by to bylo lepší. No, tak to je konečná podle mě. Tohle je šílený boss. No, já myslím, že to stačilo. Kdybych nemusel dělat ten celý level předtím, který byl teda zábavný, tak bych to ještě zkusil. Cože? Co mi to ani nezeptá, jestli už opravdu nechci se připojit, a rovno mě to vykopne. No takže podle mě grafika teda tady je taková vošklivá docela, ale ve hře už je to super. A nejvíce mi tam líbí ty vozítka, hlavně to poslední teďka, co jsem tam měl. Sice tam nebylo moc místo na manévrování s ním, ale stejně to bylo super. Všechno to dokázalo rozsekat na hadry. Co mi na té hře vadí, je to, že se tam objevují ty nepřátelé okamžitě, jakmile oni se někde objevují, já posunu obraz a posunu ho zpátky a oni se tam objeví znova, když už jsou dávno zabitý několikrát. Takže pak, když se člověk někam chce vrátit, hlavně v těch levelech, kde dávám ty miny, což jsou asi všechny teda, ale hlavně ten poslední, ten nepřehlednej, tak tam jsem často chodil chodbama, kterýma jsem už všechno vystřílel, anebo jsem šel tou chodbou tam a zase zpátky se vracel. A všechno jsem musel zabíjet furt znova a znova. Což je takový otravný. To by tam nemuselo být. Prostě když jednou zabiju, tak už jsou zabitý a hotová. Mohl bych si tam chodit. I tím bych i poznal, že jdu nějakou chodbou, kde už jsem byl, že tam dlouho nikdo není. To by to taky pomohlo. Ale jinak je to pěkná hra. Baví mě to, líbí se mi to. Ty bossové teda občas jako neškodilo by, kdyby tam bylo vidět, že když střílím do něčeho, čím mu ubírám. Buď aby tam byla životnost, to by bylo úplně nejlepší. Abych teďka třeba viděl, jestli už do ní stačila jedna rána nebo ne, tak bych třeba změnil taktiku, nebo nezměnil právě. A dělal bych to samý. A takhle vůbec nevím, jestli měl ještě polovinu nebo co. Aby bylo vidět prostě, když do něj někam střelím, takže třeba blikne, když ho to trefuje. Aspoň to, no, ale ta životnost by byla úplně nejlepší. Já nevím, proč to do těch her většinou nedávali tu životnost. To blikání ještě jakž takž. Ale tu životnost prostě to je, hlavně na automatech to občas bylo. Ale takhle normálně většinou ne, no. Ještě úplná škoda. A taky se mi líbí, že když si sednu do vozítka, tak je tam jiná muzika.
Teda, ta muzika teda obecně mi připomíná některé ty zvuky kontru, muziku v kontře. Třeba to dělal stejný tým, nevím. On to asi ne. Hasbro. Taxan USA, to úplně něco neznámýho. No tak to asi nic. No chtěl bych to sice dohrát, ale teda jako kódy to dává, takže to je dobrý. Ale že musím opakovat celý ten level, jako on není nudný, takže jako úplně to nevadí. Ale některý ty bossové jsou prostě těžký, anebo nevím jak na ně. A nejhorší je, když vím jak na ně a nevím, jestli to pomáhá. Jako tam ten, co mi skákal na hlavu a házel mi na ní rakety. Jo. Tak pak jsem ho ukuchal pěstičkama, nebo těma kůdlama, nebo co jsem to měl. Ale to bylo prostě, já jsem zvyklý, u těch bossů bych čekal, že třeba bude dělat něco furt stejně nebo podobně. A já toho využiju, stoupnu si někam, kam on nemůže a tak. A bude klid. Ale u toho raketáka, který tam házal ty šutry a všechno, a ty rakety, tak já když jsem vyskočil vysoko, tak on vyskočil taky vysoko. A pak ty šutry padaly úplně z nebe, úplně náhodně. Je pravda teda, že jsem ani neskoušel sestřelovat jako směrem nahoru. To taky asi by pomohlo možná. No ale hlavně jsem se musel furt hejbat, protože on mi hned skákal na hlavu. A když jsem zase nikam neskákal do výšky, tak on taky neskákal do výšky a skákal mi na hlavu. A okamžitě mě zabíjel, takže to bylo úplně, jako kdyby nezabrali ty kudličky, tak nevím, jak bych ho zabil. To bych asi skončil už u něj. No a tenhle ten, to jako... To je podobný, no. Takže za mě, ale já bych tomu dal jako palec nahoru, jako super hra. Protože pořád tam ještě vidím šanci, že bych to ještě dal. A akorát, že tohle, už tenhle ten boss byl takový splašený. Jo. On po mně hází rakety, dobře, tím se vyhnul jednoduše. Ačkoliv jsem jich polovinu stejně schytal. Ale tomu by se dalo vyhnout. Ale potom on tam hází tu kabinu. A to i když jsem viděl, že on jí hodí. A už jsem skákal ještě než on jí hodil, tak já jsem prostě tomu neuhnul. A mě to stejně trefilo, i když už jsem skákal nahoru, už jsem letěl nahoru a stejně to sejmulo. No, takže tam asi nevím, jak se to má udělat. Prostě přeskočit rakety, potom vyskočit co nejvíš, aby on tu kabinu zved a hodil jí nahoře, kde mě nezraní. Potom asi stát kousek od kraje obrazu, aby nejel až na konec a tam mě nepřejel, ale já jsem mohl uhnout ještě. A až tohle všechno vychytám, tak pak do něj chvíli střílet. No to je úplná šílenost. A pak, když mi došly ty náboje, tak to vůbec už nevím, jako co s tím. Granátama těma se nedá nikam dohodit, to házím metr před sebe, to nemá smysl. A nějakou kudličkou to vůbec netuším. A je taky jako dobře udělaný, že jsou tam ty levely, to je zajímavý. Že pak mám větší rozptyl třeba těch střel a podobně. Ale zase, když umřu, tak mi to všechno seberou a nic nemám. Ale přesto se to nějak dá. Ale chápu, že když potom se to člověk naučí a neumře a má všechny ty bonusy, tak to pak projde úplně krásně všechno a nic ho nezastaví. Takže v tom je možná taky ten klíč, že kdybych to hrál teďka, že kdybych se nepřipojoval a šel bych úplně od začátku znova. A neumíral bych teda. Teďka bych ještě umíral, ale kdybych se to časem naučil a pak bych neumíral, tak pak už bych třeba tohle bose sejmul mnohem jednodušejc. Nebo by nedělal takový problémy a podobně. Takže za mě super hra, ani jsem to nečekal. Jsem vlastně nečekal nic, vůbec se nevěděl, co mám čekat. Jenom nevím, proč je tam ta ženská. Není teda, proč tam není. A v automatové verzi je. Tady není, to je. To je nějaká diskriminace zase. Takže já to vypínám a půjdu vylosovat další hru. Což bude tady, takže nejdřív odstraním z NESu G.I. Joe, tam je ještě nějaký totiž, A, B, C, D, F, G, I, kde to máme tady. Potom je tam nějaký Atlantis Factor. Takže odstranit. Tak potom odečtu posílení platform. A vylosuju. Tak co pak to bude příště? Sluchátka mi pořád nefungují na pravý ucho, jenom tak na půl. Zase NES. Takže zase něco znesu.
tam. Může se vylosovat něco. Podobně dobrýho by to bylo dobrý. Punisher. Zase to znám z automatu. A tam je to dobrá mlátička. Mám zjistit, jestli tady to bude taky mlátička. Mohla by být, no. Já jsem to hrál, nebo viděl, no hrál ještě i na něčem předělaným. V horší grafice. A vypadalo to úplně stejně jak na automatu, akorát, že je horší jako grafika, no. Takže jestli tohle bude taky ještě předělaný, úplně stejně. To asi nebude, ale si myslím. A jestli to bude mlátička, tak bude vypadat určitě úplně jinak. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Vybrat si platformu, kterou posílíte, a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. Jinak za tu podporu dostanete tady odznak s vaší přezdívkou a nějakou schopností. A příště to bude nanesu Punisher. Myslím, že by to mohla být mlátička, ale nějaká upravená. Asi to nebude úplně ta stejná, co byla na automatech. Tam na začátku to začíná u nějakého kulatého stolu. Myslím. A už ani vlastně nevím. Já jsem to teda nikdy moc nehrál. Ono to vypadalo pěkně, ale nikdy jsem to moc nehrál. No uvidím.